Na Teamsy mi přišel dotaz, zda bych objasnil maturitní otázku záznam a šíření zvukového signálu. Já bych tu otázku především trošku jako přeformuloval, s tím, že spíš než záznam a šíření bych nazval záznam a distribuce. Protože jedna věc je zaznamenat ten signál a druhá věc je ho potom distribuovat někam dál k posluchačům. Takže to bude takovej základní kámen, bude teda záznam a hned potom bude distribuce. Vzpomněl jsem si na mikýře na akupunkturistu, ale to někdy jindy. Distribuce. Jak to vzít? Zkusil jsem se na to podívat historicky s tím, že úplně jako první nástroj k šíření, respektive k distribuci toho zvukového signálu, tak mě napadlo řecký amfiteátr, mě napadlo jako první. Takže v amfiku vlastně to je o tom, že diváci jsou na nějaký elevaci a jsou do takového, co je to za útvar? Konický kužel vlastně, kde vlastně ty diváci takhle sedí kolem do kolečka a tady stojí nějaký herec a něco říká do toho prostoru. A tím, jak je to udělaný kaskádovitě a tak vlastně i ten divák, který jakože v té poslední řadě, tak má vlastně docela optimální zážitek, podobně jako to má ten divák v té první řadě. Takže už tam někde jsou nějaký prazáklady toho, jak optimálně distribuovat zvuk k divákovi a k posluchači. S tím, že dalším způsobem, jakým způsobem šířit a distribuovat zvuk a zvukový signál, nebo teď teda zvukový signál, protože zvuk jako takový je definovaný jako kmitání hmoty, takže spíš se budeme bavit o signálu, tak dalším způsobem pro vás. V podstatě jde o to, že vy máte nějakou nosnou vlnu a na ní namodulujete tu vlnu, tu modulační, kterou chcete, aby ten dotyčný slyšel. A teď jak se to představit? Představte si, že máte sinusový tón. Jo, představujete si to. A ten pípá, je to ten pípanec. To je prostě furt takhle třeba 1000 Hz. A teď si představte, že tam budete chtít na téhletý vlně přenést jiný zvuk, jiný signál, třeba o frekvenci 50 Hz. Takže vy 50krát za vteřinu změníte hodnotu té amplitudy nahoru, dolů. A tím vlastně to udělá Když byste modulovali frekvenčně, tak by to je jako AM-ko, a když byste modulovali frekvenčně, tak zase je to o tom, že by to bylo víc zhuštěný a pak míň zhuštěný, víc zhuštěný, míň zhuštěný. No a teď si představte, že budete modulovat ne vlnu zvukovou, ale vlnu elektromagnetickou. To znamená nějakou vyšší neviditelnou, která se šíří. No a jestliže vy potřebujete, ta modulační vlna má rozsah, jako je slyšitelný rozsah, to znamená od 20 Hz do 20 kHz, řekněme, tak vidíte, že ten rozkmit, který vy musíte namodulovat na ty nosní vlny, tak je docela veliký. A z tohohle důvodu vlastně vy nemůžete namodulovat jen tak ledajaký vlny. Vy musíte namodulovat ty vlny podle určitých pravidel a tyhle ty pravidla zajišťuje Úřad pro telekomunikaci a zajišťuje je třeba výrobce, pokud máte mikroport, tak i ten výrobce vám doporučí, jakým způsobem máte naladit ten vysílač a ten přijímač, abyste třeba například mohli vysílat 16 kanálů a ty se vzájemně nerušily. Telekomunikační úřad přiděluje jednotlivé frekvence, takže když budu konkrétní, 882 Evropa 2, 895 Country Radio, 903 Express, 926, nevím, co tam je Spin,
946 žurnál a tak dál. Jo, nejsou mezi tím jsou nějaký ty a protože to FM má určitý dosah, tak když přijedete do jiného kraje, tak tam už ten vysílač určitý nedosáhne a zase tam jsou přidělený třeba jiný frekvence. Mezi distribuci signálu já osobně řadím i stream. Stream je o tom, že vy uděláte nějaký záznam, ten pověsíte někam na server a dotyční uživatelé si ten záznam přehrajou, kdy je jim libo, jak je jim libo. S tím, že tam hraje roli komprimace, datová komprese. Vlastně už tady mluvíme už o digitálním způsobu šíření. S tím, že vlastně digitálně můžete vysílat signál i třeba na tom FMku a díky vlastně těmhle možnostem vy můžete, protože je to samozřejmě kódovaný, můžete tam použít kodeky a tyhle věci, tak na té vlně už se vám na jednu nosnou vlnu vejde víc informací. No a tímto se plavmo dostáváme k záznamu. S tím, že vlastně princip je takový, že vy něco zaznamenáváte proto, abyste to mohli distribuovat. A stejně jako tady jsme se bavili o nějaký modulaci, kdy nějakou nosnou vlnu modulujete hlasem, hudbou, něčím prostě tou modulační vlnou, tak tady bude to slovo taky klíčový, ta modulace. Respektive bude to jakási analogie toho, co jsem říkal tady, tak bude analogie i pro ten záznam. Jednoduchá, úplně nejjednodušší situace, co vás napadne. Jestliže víte, že zvuk je tlak, který se mění, tak si představte nějakou hmotu, do který ten měnící se tlak můžete otisknout. Takže si představte, že si vezmete nějaký zase kužel, stejně jako v tom amfiteátru. Teď zkusím tady namalovat nějaký kužel. To je takový ten, viděli jste logo, myslím, že teď nevím, jak se ta nahrávací firma jmenuje. His Master's Voice. Neviděli, takový pejsek, který štěká právě do toho, nebo já nevím, jestli štěká, nebo jestli poslouchá, ale stojí před tím konusem a tam je gramofon. Tak něco takového, tady si představte ten tlak, který vytváří třeba ten zpěvák, ten se soustředí tady v tom konusu a tady na konci je jehlička, pod tou jehličkou je nějaký váleček, který se otáčí a posunuje se nějakým směrem. A ten váleček má na sobě dostatečně měkkou vrstvu, na který ta jehla vrývá změny toho tlaku. A tím jsem vám v podstatě popsal fonováleček, který vynalezl, a teď nevím, jestli Edison nebo někdo jiný. To nevím. Edison byl výborný obchodník s patentama mimo jiné, takže se tam určitě pod to podepsal, protože on samozřejmě se pracovalo v týmu a vždycky výsledky za ten tým samozřejmě nese ten největší manažer a ten ředitel. Takže fonováleček. No a potom, když jste to chtěli přehrát, vzali jste, tentokrát už jste tou jehlou do toho nerili, tentokrát už jste tou jehlou jenom ji k tomu přiložili a zase váleček se točil a samozřejmě opakovaným přehráváním se ten záznam samozřejmě obrušoval a postupně degradoval, až z toho skoro nic nezbylo. Jedna z prvních nahrávek na světě, která je dochovaná, a myslím, že to je zrovna Edison právě, tak myslím, že u kolíbavka Mary Had a Little Lamb je dokonce někde na YouTube k poslechu. V této chvíli se bavíme o analogovém záznamu zvuku. To je důležité si uvědomit. Protože vlastně digitál neudělal nic jiného, než že všechny ty prvky, o kterých se bavíme, tak jenom převedl do řečí, rovnic, simulací a tak dál. Z fonoválečku se vyvinul gramofon na stejném principu, s tím, že u gramofonu se přišlo ještě na další jako super věc, a to je o tom, že vy máte nejenom pohyb jakože nahoru dolů, ale máte pohyb taky doleva doprava. Tak, teď u gramofonu se poprvé zastavíme. Co přinesl gramofon na scénu z hlediska tvůrčího?
Co umožňoval gramofon, v čem spočíval jeho progres, že lidi si rádi hrajou, tak v čem spočíval přínos gramofonu? Jako ze strany posluchače nebo ze strany tvůrce? To je jedno. Tak asi přehrát si jakoby oblíbenou muziku. To každopádně, mimochodem s tím souvisejí i určitý výhody. Jedna z nejvíc sexy věcí na gramofonu je ta, že jak tu desku máte jako plochou, tak když řeknete někomu pust mi písničku číslo 3, tak vy vezmete tu přenosku a dáte ji přesně na to místo, kde to je, což na pásek musíte jako furt přetáčet. A tady prostě vezmete a hrajete, což je hrozně hezký. Ale to není to, kam jsem mířil. Myslím tím, když se zamyslíte, co všechno se dá dělat s tím gramofonem a s tou deskou, když se to přehrává. Vy jste nikdy neskoušeli třeba zastavit tu desku a hýbat s tím tam a zpátky? S tím tam a zpátky? S tím tam a zpátky? No, prostě to úplně jako nejjednodušší princip, že můžete zastavovat a znovu spouštět, vracet. Prostě můžete udělat jednoznačný scratch, který prostě určil spoustu věcí. Můžete měnit tempo přehrávání. Když máte tu desku, která se zapisuje takhle do centra, tak to je deska. Co můžete udělat? No to můžete taky, to je pravda, to znamená, můžete to přehrávat tam zpátky. A co ještě? Co když se vám ta deska škrábne? Co se stane? Jako abych se stala smyčku tam, může vás. Yes. Jo, to znamená, vy můžete udělat smyčku, což je strašně důležitý tvůrčí prvek pro budoucnost muziky. Nicméně na té desce to ještě nebylo úplně ono, protože vy jste museli z nějakou třeba lepící pásku, nebo jste to museli přesně proškrábnout. Úplně to nebylo komfortní. Tadyhle, když jako si to vemem, tak tady to bylo opravdu mechanický záznam striktně. A tady už do toho začala vstupovat elektřina. A jestliže tlak je střídavý, jako vy mluvíte, tak se zředuje a zhušťuje vzduch, stejným způsobem se zhušťuje, zředuje ta hmota, tak stejným způsobem může klesat i růst napětí a stejným způsobem se dá konvertovat, převíst ten pohyb té energie elektrické na energii magnetickou. Když jsem byl malej, měl jsem takový autíčko. To autíčko mělo na zadní straně magnet a k tomu magnetu vy jste dostali takový táhlo nebo takovou tyčku a na té tyčce byl magnet, ale z druhého pólu. No a když jste se přiblížili tím magnetem, tak to autíčko začalo jezdit. A teď si představte, když máte jeden magnet na té pásce, takže tím pádem ano, dostáváme se prosím nás k pásce. K páskovému záznamu na magnetickou pásku. Takže vy na pásce máte záznam, který tam prostě je, máte tam trvalý magnety a pak máte druhý magnet, který není trvalej, který se nechává tímhletím ovlivnit. Kolem toho máte cívku, no a když děláte ten pohyb té pásky, tak se v té hlavě generuje zase nějaký napětí, s kterým se dá dál pracovat. A máte magneťák. No a jestliže tadyhle máte nějaký revoluční přínosy, tak páska ta teprve znamenala revoluci. Co bylo jednoznačným kladem? Deska má určitý limit. Pásek ho nemá, protože pásek můžete prodloužit a zkrátit. To znamená, délka záznamu byla první výhoda. Druhou výhodou byla uchovatelnost. Ten pásek byl trvanlivější a vlastně do dneška je to vlastně nejprověřenější, když pojete do archivu, tak ty záznamy jsou zatím na páskách, protože je to uchovatel té konzervy. Takže archivace určitě. Když si představíte, jak se ten pásek přehrává, tak tady máte jednu cívku, která se odmotává, takhle to jede a tady je druhá cívka, na kterou se to namotává. Takhle máte směr posunu toho pásku. Když se bavíme o nějakých kladech a záporech, tak když si představíte, že máte na sobě takhle magnety, u magneťáku se tomu říká prokopírování. Ten jeden záznam,
když tu pásku otáčí, tak vy ještě vlastně ten signál, který chcete, máte někde tady a už ho slyšíte tady, protože jak je to tam namotaný, tak se to tam prokopírovalo. Třeba u kazet, když si někdy pustíte něco z kazety, jestli vůbec ještě na čem, a jako dáte si majzla, trošku se jako zaposloucháte, tak uslyšíte už předtím, že to jako hraje dřív, než to vlastně fakt začne. Takže to je prokopírování, to byl vlastně takový jako neduch. No a teď pojďme k těm věcem, který to přineslo do té tvůrčí oblasti té muziky, protože opravdu pásek opravdu znamenal revoluci v mnoha ohledech. Takže co byl první takový revoluční point záznamu na magnetofonový pás? Vznikl letmý střih. Letmý střih znamená točíte, uděláte chybu, vrátíte se zpátky, dáte play, točíte, dáte rekord, přemazáváte, točíte dál. Letmý střih nebo elektronický střih. Když už jsme u střihu, tak kromě toho teda je na místě zmínit i střih mechanický. 60s instrument that was a forerunner of the synthesizer. And the idea was that it's tape loops. It's like a tape cassette. You play one of the keys and it will play string sounds or a trumpet or flutes. Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Fields. Který dostal název Mellotron. Klasika Beatles Strawberry Fields flétny. Tak potom samozřejmě stejně jako u desky mohli jste zastavovat, přehrávat, mohli jste přehrávat tam, zpátky, to zůstává stejný. Mohli jste zrychlovat, zpomalovat a díky zrychlování a zpomalování jste mohli udělat další skvělou věc. Co se stane, když zrychlíte nebo zpomalíte záznam? Změní se hlas. Tak vejška to. Vejška tónu se změní, ladění. Co to znamená do praxe? Co se s tím dá dělat? Přeladění. A když už jsme teda u přeladění, tak nejenom ale taky do ladění. Vy jste nemuseli nutně dělat efektové věci. Vy jste mohli taky udělat korekci někoho, kdo nespívá úplně čistě. No a díky právě kapele Beatles vznikl taky další efekt, který vychází z toho, že vy vezmete jeden zvuk, mírně ho zpozdíte a zase ho přelaďujete a podlaďujete. Waves and Abbey Road Studios present Real ADT, the first plugin to successfully emulate Abbey Road Studios' pioneering process of artificial double tracking that became an integral part of their signature sound. Real ADT gives you access to use the same technology designed as hardware in the 1960s for the Beatles in your own sessions. With its authentic modeled tape sound and faithful emulation of Wow and Flutter, this extraordinary plugin can enhance any track with the impression of two separate takes, giving you the closest possible results to real double tracking. Using its intuitive controls, you can advance or delay the doubled signal to achieve genuine delay and pitch variations. With Real ADT, you've got the genuine tape sound, including different tape sounds for source and ADT signals, full exact recall automation of the ADT effect, MIDI assignable control, and more. All the character, depth, and panoramic sound of this inimitable classic effect can now be created digitally, simply, and for real. Real ADT, invented as hardware by Abbey Road, and now as a plugin by Waves. A vznikl první doubler, neboli zdvojovač. Další věc, která je s páskou spojená. Jestliže jsme spolu měli praxe minulý rok, tak jsem vás varoval při natáčení před jednou věcí, na kterou si máte při záznamu dávat pozor. A to bylo, když zaznamenáváte zvuk, na co si musíte dát pozor. Abych to nepřepálil. U pásky si na to takový pozor dávat nemusíte. Protože když trošku převalíte pásku, tak to může být sexy.
a říká se tomu saturace. Tahle ta saturace znamená, že ten zvuk se harmonicky obohatí, zabarví a zkomprimuje. No a to jsme zatím jenom u samotné té pásky. Ještě jsme se nebavili o tom, co všechno se dá dostat z pohybu a z tloušťky té pásky. To znamená, jaký možnosti máte, když budete mít ten pásek tlustší? Vyjde se na ní víc dat. Vyjde se, no tady nejsou data, pozor, jsme v analogu, ne data, jo. Vejde se na něj víc, vejde. To znamená, že v roce 1900 a teď nevím kolik, viděli jste film Ray? I believe, yes, I believe. I believe, yes, I believe. On tam v jedné scéně tam vyhodí ty vokalistky, že protože jedna z nich je, myslím, ožralá nebo něco, on se nějak naštve. No a všechno si to naspívá sám, protože má vícestopý záznam, vícestopý magneťák. Vícestopý magneťák, s tím se muselo taky pracovat určitým způsobem, protože když jste měli ty hlavy vedle sebe, tak pokud jste do jedné hlavy dali silný signál, tak samozřejmě, jak už jsme tady mluvili o těch magnetech, tak tam vznikal přeslech do druhého signálu. Takže pokud jste nahrávali něco slabšího, tak jste museli buď jednu stopu vynechat, nebo jste to prostě se s tím stejně tak se opotřebovávali konce těch pásků, takže běžně se na konce pásků nahrával třeba timecode z jedné strany, z druhé strany, protože timecode je taky silný, tak se do té první stopy nahrávalo něco silného, třeba kopák, baskytara a tak, aby to tomu nevadilo. Nicméně znamenalo to fakt revoluci, protože najednou jste měli 8 stopák, 16 stopák, 24 stopák, 32 stopák. Nevím, z jakého důvodu se to dělá po 8. A teďkon, co lze dělat s tím pohybem? Pásek se pohybuje. A napřed projde jednou hlavou, druhou hlavou a třetí hlavou. Co je to za hlavy? Jedna hlava, to, co je na té pásce, tak smaže. Erase. Mazací hlava. Druhá hlava na ten pásek dělá záznam. Většinou má symbol tečky. Třetí hlava slouží k tomu, abyste si ten záznam z té pásky přehráli. Čili přehrávací hlava. V konzumních přístrojích se tyhle ty hlavy kombinovaly, takže většinou jste tam třeba měli mazací a kombinovanou hlavu. Nicméně, co je důležité, je to, že se začalo experimentovat i s těma hlavama. Co se stane, když signál z přehrávací hlavy vrátíte zpátky na hlavu záznam? Vznikne vám takzvaný páskový echo, protože než se to dostane sem, tak to trvá nějakou dobu a vlastně vy tam ten signál nepouštíte v plné intenzitě. Vy ho tam pustíte jenom v určitý intenzitě. To znamená, že z té přehrávací hlavy on jde zpátky na tu záznamovou, znovu se tam zapíše a protože se to tady otáčí, protože za chvilku ten signál, který už se jednou tam zapsal, zase sem přijde a vznikne vám echo s malou zpětnou vazbou. Takže vznik páskového echa. Maturitní otázka má 15 minut. Pravda, já tady vykládám, nehovořím jako u maturity, ale dílka mýho výkladu je aktuálně 35 minut. Takže vůbec jsem tady nezmínil audio CDčko, který už je mrtvý, to už nikoho podle mě nemůže zajímat. Možná booklety, ty jsou fajn, ale tady třeba je napsáno, že jako DVD-R, DVD-RV, DVD plus, DVD minus. Kdo si z vás koupil naposledy DVDčko? Jako upřímně, stejně ty DVDčka praskají, ničej se, škrábou se, jo? Takže CDčko mrtvý,
Když se tady podíváme na další věci, tady otázka obsahuje ještě optický záznam zvuku na filmový pás. Já jsem se k němu ani nedostal. 35 minut tady žvaním o těchto věcech a vůbec jsem se k tomu nedostal. Optický záznam je věc, kdy měníte zase nějaký elektrický tok na tok světelný. V principu úplně stejný. Osvítíte materiál, pak ho prosvítíte, sejmete ten světelný tok, přeměníte na plynulý napětí. Je to vlastně furt výměna jedné formy energie za jinou, přičemž se konzervuje na váleček, na desku, na pásku. Je to furt stejný. Jo, v případě, že to chcete zdigitalizovat, změníte to na čísla a dál s tím zacházíte jako se vzorečky. Nicméně vůbec jsem se nedostal k tomuhle, vůbec jsem se tady nedostal k záznamu na USB, vůbec jsem se nedostal k záznamu tady vysvětlení hlavy, vůbec u toho jsem ani nebyl vůbec. Hysterezní smyčka, jo, to znamená princip, proč jsem tu otázku vykládal, je ten, že lidi se báli, že ta otázka se nedá zodpovědět. Tady vidíte, že se dá zodpovědět poměrně snadno s prostředkama, který můžete vymyslet. Jo, pokud se zamyslíte nad tím, co jste dělali třeba v praxích během postprodukce, že jste točili tak, jak se to dělalo dřív, že jste stříhali, jak se to dělalo dřív. Jo, digitál jenom to převzal, vylepšil a vymyslel presety a pluginy, možná rozšířil ty možnosti, ale jako je to všechno součást nějakého vývoje.